Peťo, kde máš telefon? Ty jsi do prdele, vole. Po roce se historie opakuje. Jučus. Díky za večeři, Milane. Jsi mrtvo, vole. Vy jste taky z Česka? Braťa ze Žiliny. Baby tonight, I love you. Kanibalistický krávy. Mi se žrala jednu rukavici. Dár. Dojemné rozloučení. Na, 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 na. A takhle to vypadá úplně vždycky. My už všichni připravení. Proč jsme se, ty vole, nestavili v těch českých Budějovicích pro ty nepodvody? My už všichni připravení, na motorkách nastartovaný. A Milan. Pohodička, není kam spěchat. Za 4 hodiny přejde Stajvák tenhle a pak zase za hodinu tady bude, no. Takže to už musíme být někde v prděli. K tomu už ujedem do té doby. Tady už jako tak nějak, ne že by úplně přestávalo, ale už to není tak hrozný. My jedeme někam tamhle, kde to je krásně světloučký. Takže si myslím, že to bude v pohodě a že se tomu deště snad i vyhnem. Peťo, kde máš telefon? Tady. Jsi do prdele, vole. A nikde, nemáme. Po roce se historie opakuje, Peťa opět nemá telefon. Jak jinak, to už je taková tradice. Jinak my... Fakt jo, našel jsi ho, no tyhle, nevěřím. Jinak my už jsme teda přijeli k Pagu, už jsme tadyhle už je vidět Pag. Nakonec jsme zvolili trajekt v rámci úspory času, benzínu a peněz, vychází to asi na... Platil jsem asi 284 kuna za všechny čtyři, takže to vychází třeba nevím, 300 na jednoho, co je úplně super cena. Tamto zajíčka je asi 150 km. Takže pojedeme krásně trajektem, už jsme se trošku slíkli, půjdeme se smočit, trajekt přijede za půl hodinky. Takže pohodička a už se těšíme, až si trošku odpočineme někde na plážičce. Trajekt super, trval asi 12 minut, takže to je úplná paráda. Je to rozhodně rychlejší, asi a lepší jak je po silnici a tam to zrovna i krásně navazovalo, takže to byla paráda. Takhle se tady krásně zaparkují motorky. A za chvíli budeme vyjíždět. Právě jsem natankoval na benzínce, na Pagu tady. Benzín vychází na nějakých 13,5 kuna, myslím. Přepočtu to vycházelo nějakých 44 korun, takže to je levnější jak u nás, když jsme vyjížděli. Před nějakým tím týdnem v ten pátek, tak jsme tankovali na benzíně za 48,50, takže tady to je ještě levnější. No a nějaký za 12 minut jsme v cílové destinaci, takže půjdeme na nějaký kemp a trošku si odpočinout, protože tady to teplo, to je šílený. Motorka jinak funguje krásně, tak to je takový talisman, co jsme našli s klukama u vody ve Slovinsku, kousek od jezera Bled. Tak jsem si ho připevnil a vezu si ho sebou, jinak všechno jsme museli schodit, všechno v oblečení. Jedeme takhle plavky tričko, protože v tomhletom vedru se to fakt nedá, navíc tady jedeme fakt pomalu po tom Pagu. Víceméně vesničkama takovýma těch rychlých úseků je tady docela málo. Takže tak a večer dám nějaký update zase. Jsme včera večer přijeli do Povliany, tam jsme si dali, vykoupali jsme se konečně v moři, tenhle rok poprvý. Potom jsme si dali večeři na pláži, dýmku, spali jsme na pláži, trochu jsme tam popili. Jučus! Díky za večeři, Milane! Je tady mrtvo, vole. Vy jste taky z Česka? Braťa ze Žiliny. Pane, my jsme Drogovský. Maybe tonight I love you. Maybe tonight I love you. Podívej si života, vole, dokud můžeš, vole. Je svůj život naplno. A jestli se skupej do OP, tohle motorka je nejlepší. Na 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 na. Na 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 na. A dneska jsme vyrazili na oběd do Pagu. Takže jsme si dali oběd a teď už se s klukama rozdělíme, oni pojedou domů a já budu pokračovat dál za chvíli. Takže vám natočím dojemné rozloučení. Já to mám. A už se budeš teď spát. Čau. Ahoj, kupej dám, ale šestnou cestu. Dár, šestnou cestu. Jo. Co neumíš rozjet ani ve 30 už skoro. Čau.
Tak kluci už odjeli a teď už sám. Takže kluci už jsou na cestě domů a já jsem se vydal od moře z toho hroznýho vedra trošku do hor. Konkrétně se jenom jako do Bosny. Takže já už jsem skoro na bosenských hranicích s Chorvatskem. Zítra dopoledne budu výjíždět do Bosny přes Národní park Una. No a tady už mám takhle připraveno na kempování. Tady si to takhle rozložený, nějakou šňůru a takhle. Takhle v takovém mírném kopečku. Budu spát asi pod čirákem, protože dneska ta obloha je úplný azuro. No a jinak kluci mi posílali, že si našli nějakýho fleka někde u jezera. Možná asi ještě v Chorvatsku, upřímně nevím, kde to bylo. Že tam teď večeřej, zastavujou a vlastně někde tam asi přespí taky. No a zítra už by chtěli dojet domů. No. No a já jsem vlastně vždycky byl spíš zvyklý jezdit sám. Teď jak jsme jeli ve čtyřech, tak jsem z začátku byl takový jako z toho hodně jako nervózní, nebo spíš jako nevrlej, že to bylo hodně motorek a furt jsme na někoho čekali a bylo to takový jako v tomhle oprus. No ale zase to bylo strašně fajn v tom, že jsme si prostě vždycky řekli ty zážitky, co se stalo, co kdo udělal, co kdo neudělal, co kdo viděl a takhle. No a teď si zvykám na to, že tady takhle budu přežívat sám se sebou, což taky určitě má něco do sebe. A aspoň se třeba potkám s nějakýma novejma lidma, se kterýma se někde seznámím na cestě. Takže zítra do Bosny. Všichni chválejí hrozně ty šotoliny. Na všech facebookových skupinách a takhle všichni říkají, jak jsou bosenský šotoliny super a takhle. Tak jsem na ně zvědavej, ještě vůbec nevím, kam pojedu. Nekoukal jsem na to, nemám nějaký plán mapy, trasy. Tak jsem na to zvědavej, večer na to kouknu, kam bych zhruba se tak vydal a těším se tam. Takže den 7. Já jsem teď přejel, ještě jsem v Chorvatsku a přejel jsem přes tenhle ten kopec takovou krásnou šotolinovou cestou a přes les a tak dále. A teď jsem chtěl pokračovat přes Boričevac vlastně do Bosny, přes do Kulen Vakuf. A tam akorát na konci Boričevače byli policajti a ty mi řekli, že tam tudy jet nemůžu. Nevím z jakého důvodu, prostě mi řekli, že tam jet nesmím a že mám teda jet až tadyhle někam na jiný hraniční přechod, jakoby trošku vejš k Bihac. Takže se tam vydám, takže bosenský hranice úplně v pohodě. Stačí normálně ukázat občanka a techničák od motorky na skenujou si a jedu dál. Já jsem právě teď vjel do Národního parku Una, zaplatil jsem za vjezd 5 euro a dostal jsem ještě ty dvě jejich marky zpátky. Takže stovku za vjezd. Že od té brány, tak jsem popojel, tyjo, já nevím, kilometr třeba maximálně. Pak tady je takový parkoviště, kde necháte motorku a já jsem teda konkrétně vyjížděl vjezdem číslo 3, pokud se nepletu. No a tady necháte motorku a myslím si, že to bude někde tadyhle kousek, začne nějaká stezka, nějaký vodopády, tak se tam půjdu mrknout, jak se tam vypadá. Takže strbačky Buk je za mnou, fakt to bylo super, každému to doporučuji. Určitě jsem zajet, za těch 5 euro ještě dostanete 2 marky a něco zpátky. Jinak jsou tady normálně tamhle záchody, tady jsou restaurace, takový maličký obchůdky s ovocem a s nápojem a takhle, takže určitě fajn. Jsem už odešel od těch vodopádů a od té řeky a to. Tak se oblíkám na motorku a nemohl jsem najít jako jednu rukavici. Jsem ji hledal po baťozích a takhle. No a pak na mě někdo začal ze zhora křičet z restaurace, jako ať tam jdu a to. Jsem mi se říkám dobrý, tak mi vypadla někde, jaký sebrali a mají tam. No a místo toho mi ukázali video, jak nějaká tamhle ta stračená normálně mi sebrala rukavice z helmy. Takže mi sežrala jednu rukavici. No. Takže jdu hledat asi nějaký obchod, kde si koupím rukavici. No a jinak pro ty, který byste se chtěli vydat na ten strbačky Buk v Národním parku Una v Bosně, tak určitě se nebojte, když nemáte GSO, nemáte trenérku nebo něco takového. Úplně v pohodě se můžete vyrazit, jezdí tam lidi s autama, vede tam, tamhle se to zrovna láme, je tam taková uzoučka asfaltová cesta, nebo takováhle šotolinka bez nějakých velkých kamenů,
úplně v pohodě se tam dá dojet i na nějakým Hornetu nebo něčem takovým prostě nízkým. Vůbec se toho nebojte, je tam v pohodě cesta. Že já teď jedu vlastně proti proudu té řeky, kde jsem byl dopoledne na těch vodopádech. Dojel jsem až do Martin Brod, to to jmenuje, kde jsem vlastně v té vodě, která teče na ty vodopády, tak jsem se tamhle byl vykoupat. Úplně bombová voda, studená, krásná, průzračná, čistá, fakt jako super. No a teď jsem tady zastavil. Jsem tady takhle u takových, jsou tady takový posezení. Je to vlastně nějaký jako kemp, co v tom stylu. Takhle je tady třeba 10 a dvě takový velký. S tím, že tamhle jsou i tojtojky, tamhle jsou jako normální záchody nějaký a takhle. A je to jako zadarmo tady, normálně se můžete přijet i překempovat, co jsem tak pochopil. A je to dotovaný z Evropské unie, takže uvařím si jídlo. No a frčím dál, je to tady bombový. Nejvíc mě baví prostě to, že člověk tady jede v té Bosně, má úplně luxusní asfalt, úplně krásně si tam jede zatáčky, úplně fakt paráda. Žádný díry, žádný prasklení, nic takovýho, a najednou tam prostě bez značky klidněji, prostě nic, najednou třeba 2 kilometry šotolina, pak zase úplně luxusní nový asfalt. To je takový docela vtipný, na to jako vůbec nejsem zvyklý. Tohle kdyby bylo v Česku, tak do facebookové skupiny bude psát tisíce lidí a stížnosti a všechno tohle. To je vtipný, no, jak se to takhle mění a to, takže na to si tak trochu zvykám, ale je to tady parádní. Dneska asi ještě pojedu kus Bosnou, pak se možná vrátím ještě do Chorvatska. Uvidím, jak to půjde. No a v Bosně teda nekradou lidi, nejsou tady zloději, ale jsou tady kanibalistický krávy. Protože tady to je s hovězím, takže tak, no. Já jdu hledat nějaký motoshop ještě, abych si něco koupil, protože jsem jel po té šotolině a bez těch rukavic to je takový nepříjemný, tam člověk spadne i v malé rychlosti a může pak si rozříznout ruku nebo něco takového. Takže jsem zvědavý, co mají v Bosně za motoshopy. Musíme vypnout písničky. Já už jsem zase zpátky v Chorvatsku. Přijel jsem sem z Bosny. Protože jsem si potřeboval ještě stáhnout nějaké věci na datech a takhle, protože jsem, jak mi nedošlo, že v Bosně nefungují, nebo jako fungují respektive operátoři, ale nemáme to jako v rámci roamingu. Takže jsem u města Knin, kousek nad městem Knin. No a zítra ráno, tak bych chtěl tamhle někam dozadu na vraky opuštěných tanků. Takže si jdu udělat nějakou večeři, postavit stan a spát. Můžeš mě sledovat na Instagramu, tam jsem poměrně aktivní, dávám tam příběhy, fotky, vždycky z cest, prostě se snažím každý den tam hodit nějaký fotky, kde jsem, jak jsem, jaký to tady je a tak dále. Takže určitě, jestli chceš nějaký tipy na cestování a takhle, neváhej mě sledovat na Instagramu, no a já se budu těšit u dalšího videa, tak čau a kolama dolů.